V té vaší knižce jsou nějaké nové objevy, nová data, která rozkrývají toto tajemství? No ano, je tam celý popis toho, jak se vlak začal hledat, jak to probíhalo a jak to skončilo. A řekněte mi, z jakých jste vycházel zdrojů? Tak já mám tu výhodu, že jsem členem polských badatelských skupin, takže byl jsem přímo u té samotné věci. Znám se s těmi aktéry, kteří vlak hledali, takže přímo z terénu. Nacházíte také nějaké zdroje v České republice, které by byly v souladu s vaším záměrem, s vaší knížkou a pomohly objasnit nebo případně ještě více zahalit tajemství kolem zlatého vlaku? Já osobně ne, ale tři polští badatelé nedávno v pražském vojenském archivu našli úplně nové dokumenty, které by mohly osvětlit takzvaný projekt Silverbaum, který měl být pokračováním tady těch podzemních záležitostí.